Oscar je děláš? Fuj. Co to děláš, zlato? Ty chytáš cvrčky? Jo. Pro chameleona? S Aginou tady? Jo. Agino, ty pomáháš takhle, jo? Takže takhle my se bavíme po večerech, no. Takže vitamínky. Přesně tak. Tak co, těšíš se? Tak, jsou obalení. Teďka by to měl zjistit a měl by si proto dojít. Predátor se blíží. Už je tady. Takhle si to chytne. A jede. To krmíme Amyniny malý ségře, viď? Ano. Takhle jí má Amy ráda. Ten dělal, že je mrtvý. Tak, Béča.